Dámy a pánové, naším dalším hostem je Gabriela Jiráčková. Gabriela Jiráčková, Barbie. Děkuji za úvod. Řekl jsem to správně? Samozřejmě. Prosím vás, kdy jste se rozhodla být Barbie? Tak přibližně před 2 lety, ale mě se Barbie líbily už od malička, takže to je celoživotní sen. Celoživotní, ale není na celý život, ne? Je na celý život, doufám. Jako já vím, že asi v 80 babička už jako Barbie to nebudu. To už zase můžete být Barbie. Ale můžu být taková... Ale můžu být taková růžová babička. My tady máme nějaké fotografie, vaše. Já ještě něco předám. Dáreček. Jo, děkuju moc krát. Co pak to je? Tak já myslím, že tu základní jo, věc čekáte, ale to, co je tam, to asi už to nečekal. Barbie, jo, tak. To jsme my dva před 9 lety. To jsme my dva před 9 lety. Tady vypadám já jako Barbie. Taková kyselá Barbie trošku. No tak vidíte, to je krásný. Já jsem tady nějaký nadurděnej. No a to já jsem pořád. Tak děkuju moc krát. No tak vidíte, tak my už se známe leta. No, svým způsobem. Konečně spolu. Tak tohle jste vy, že jo? To jsem já no, a s teď málo make-upem. Make-upem, no ale tady totiž, podíváme se na další. Tohle jste taky vy. To jsem taky to já. To se sluníte? To je červená Barbie, no to se sluním v Karlových Varech. To sluníte v Karlových Varech. Tady taky. Tohle je taky v Karlových Varech. Jo, to je pro Barbie dobrý. Co? Se slunit? Ne, být v Karlových Varech. No to taky. Prosím vás, tady už se vám ale zvětšily prsa, že jo? Tady už narostly, no. Ale na té původní fotce byly taky, akorát to je z dálky, kdo tam ani na ně vidět. Mně přišlo, že mezi těma dvěma fotkama tady vám přibyly. No. No. A tohleto, to je vlastně takový Barbie oblečení? Tohle není Barbie, to je spíš takový elegantní, ale tak, taky se to tak dá no, to je jako Barbie v neděli. Barbie, jako do kostela Barbie, jo? Barbie do kostela, ano, kostela. Už jste někdy přišla do kostela? Náhodou, já jsem tam chodila pravidelně. Jako Barbie? Ne, jako Barbie ne. No jako takhle, to je... oni by mohli zrušit, ten kostel by mohli odsvětit. Ale tak dál, jo, tohle je dobrý. Ale třeba takhle, jak jste tam byla teď, když stojíte takhle před hotelem s kuframa, takhle, jak si prošpulená do všech stran, no. Tak jak na vás reaguje okolí? Třeba chlapy asi pozitivně, ne? No chlapy většinou pozitivně, ženy už méně. Ženy méně. A nejhorší asi muži s ženami, že jo? To je úplně nejhorší, teda občas ne, občas dostanou muži od ženy pohlavek, když reagují nadšeně a ne negativně, ale občas si muži chtějí šplhnout a... Tak... Dělá jako, že se tam nebudou dívat tak... a zaboří se do maminky. Tak, dál. To nejsem já. Tohle je váš vzor, ne? Takovej. No jako, ale to zrovna, ta fotka se mi zrovna nelíbí. Jo, ale tak to je taková... Ale to taková, je to její, jedna z jejich prvních fotek. Ale to je hvězda Barbie jako taková. No, to je Bimbo Barbie. To už není Barbie, to už je právě další level. To je Bimbo Barbie? No, to je Bimbo Barbie. Jo, ona vypadá, že jí přijel vlak, ale že to přežila. jako přejeli jenom ty žebra asi. Ty prostě tam se to se naopak nasunulo nahoru, takže... No tak to ono je vidět, kam se co přesunulo. Tam dokonce to vypadá, že vršek se urve od spodku a poletí. Poletí nekontrolovaně vzhůru. Ale no, to je Američanka nějaká, že jo? Ne, původně myslím, že je to Švédka, ale tak už je v LA, tam chci taky. No tak je to takový vzor pro vás trošku, ne? Jo, tak jako teď vypadá ještě líp. Teď vypadá ještě líp. A i vám by se líbila, počkat, i vám by se líbila víc. Tady byla ještě taková v začátcích a teď už... No co? Tak je jiná. No je hodně jiná. No to je, no. Je hodně jiná, ale vypadá podívejte, to. Ale pozor, podívejte se. Podívejte se na ty, když nemá korzet, tak to ani nevypadá, že by měla ty žebra odstraněné, jenom v tom korzetu. To si probereme, ale vypadá to, že pašuje melouny v podstatě. No dva, spolkla dva melouny a teď je pašuje, no. Prosím vás, a teďko jenom bychom to probrali, co ta Barbie musí. Tak třeba koukám na ty nechty, to jako je ohromně náročný. Není to náročný, člověk si zvykne.
No zvykne, ale třeba kdybych se chtěl najíst. No tak naopak, naopak. Víte, jak se to dá nahradit místo lžičky, že to takhle se dá nabrat s tou? Jo, takže mám 10 lžiček pořád sebou. Ano. Celý příborník. Celý příborník sebou tahám. Celý příborník. No a teďko, vlastně být Barbie je celý sled různých zákroků, že jo, který se musí trošku upravit. Bimbo Barbie. Barbie nemusí mít zákroky, ale ta Bimbo už jo. Bimbo, no tak Bimbo to jsme Barbie, viděli. Ano, no. Bimbo už sama neví, jak vypadala. To už je nejextrémnější Bimbo Barbie, no, ale jsou ale, samozřejmě. Ale pro Barbie taky se musí dělat nějaký úpravy prsa, ne? Ale já nemám prsa zatím, ale jako už se stylizuju do Barbie. No ale tak to máte v plánu, ne? No to no, mám, no. No, no tak a ty budou kdy na jaře, teda na příští rok? No snad ještě tenhle rok. Ještě tenhle rok? Ještě tenhle rok. No, a co bude potom? Tak máte nějaký takový jízdní řád úprav? Svým způsobem. Takže první jsou ty prsa. A ty se můžou ještě zvětšovat dál, třeba po 3/4 roce. Jo, že jenom takže se udělá kousek a pak zase. No a potom už to jde po kouscích dál a dál. Hlídejte se, abyste přesně viděla, to jinak je to. Jako to, když to bude pocet, tak ještě uvidím. No, tak dobře, to máme prsa, ty se dají také naplánovat. Jak zadek. Zadek, jo? Co ano, se dělá se zadkem? Ten se zakulacuje, jako taky trochu se zvětšuje, ale spíš jako aby byl kulatej hodně. Kulatej. A prosím vás, umějí to tady, zadek? Ne, to jako nevím. A jo, zadek třeba, myslím, že jo, ale stejně bych se zatím asi někam doletěla, protože údajně to třeba v Brazílii nebo Kolumbii umějí líp. V Brazílii nebo v Kolumbii? Mhm. Já mám v Kolumbii sestru. No. Se musím podívat, jaký má zadek. Mě ani nenapadlo. No, tam je to, jako třeba v té Brazílii vloženě to moderní. Tam, když ženská údajně nemá velký zadek, tak to není ženská. Tak to není ženská, dobře, takže to máme prsa, zadek. Tak, no, a mě tam nejvíc zajímá, že se vyndavají prý žebra. To je taková ta vrcholná kategorie. Fáze? Fáze, no, ale jako na druhou stranu ne, pro lidi je to vrcholná fáze, ale já myslím, že je to méně nebezpečný než prsa, protože u prsou může dojít k více komplikacím po té operaci, než třeba u těch žeber. U žeber je nebezpečný jenom to, kdybych třeba měla nějakou autonehodu. Aha. Tak jakože se může něco stát, už to není tak chráněný. No co se, když nemáte žebra, nemáte si co zlomit. No. Čili můžete být nepříjemně přeložená, jako třeba. Tak mě to, no, tak to jste říkal, že jí přejel vlak, tak. No dobře, ale vy máte zatím všechny žebra. Zatím ještě jo, zatím mám všechno. No a to se pak vyndá jako všechny žebra, nebo kolik žeber, nebo? Tak jak kdokoliv chce, třeba ta Pixie tam má 6, já bych chtěla 4. Vyndat nebo nechat? Vyndat. Jako nechat to už. Takhle, kolik vy máte žeber teď? To je otázka pro blondýnu až moc těžká. No já taky nevím, kolik mám žeber. No, pane doktore, kolik tak míváme žeber? Kolem 32. Kolem 32? Jako kompletně? 8 a 8. A jo? Ze předu a ze zadu. No tak vidíte, to není moc. No ale tak vy ty ve předu a vzadu si necháte, ne? Teda ty vzadu ne, si ono se to vlastně odřezává jenom ze předu. Jenom ze předu, ty vzadu se musí nechat, abyste mohla chodit. No asi, no. Jinak byste se mohla dát šuplete už. No, tak já jsem viděla film Helena v krabici, no, tak. No, ale čili žebra se vyndají kvůli tomu, aby jako byl ten pás? Ano, aby šel víc utáhnout korzet. Jinak to normálně není až tolik vidět. No a teď ty řasy, ty už máte teďko, že jo? No, tak to si lepím. No tak to je mi jasný, že máme jako narosty. Ne, jako že ne. Kdyby vám narosty, musela byste k panu doktorovi tady. Ne, tak někdo si je nechává třeba permanentně a chodí do salonu, ale prý to ty řasy něčí, jak já si je lepím každý den. Ten kufřík máte jenom jako takovou dekoraci? Ne, to jsem si přinesla ségry. Ségry? Ségry. Jo, svoje, já myslím, že to je ségry kufřík. Jako. Ne, ne, to je můj kufřík. Já mám zase tohle, hleďte. Mám já tady. To je největší ségra. To je největší ségra. A ona uměla i chodit dokonce na to, že to je Barbie a na to, že je to blondýna. Tohle ne, tahle. Ona uměla chodit, no, ale potom jedna holčička zlomila v pase, takže od té doby už je taková ohebná, ano. No, a tady jsou ségry, ty menší. To má zrovna podobný outfit jako já teď celkem. A to není bylo, že je Barbie, tím se asi říká trochu jinak, těmhle barenkám. Tohle a vy jste odmala sledovala Barbie takhle? Úplně od malička, jich měla asi 300. Jo. Hmm. Ale jako nejenom blondýn. Tohle mě připomíná tu Američanku trošku. Jako právě, no, to už je právě takový, že jo, připomíná to Bimbo.
Ale já jsem a nějaký okena nebo kluka takovýho? Těch mám hodně, ale já jsem vzala jenom ty, co jsou mi podobný. A... Ne, já myslel kluka nějakýho, jestli tam nemáte. No ale právě říkám, že jsem vzala jenom barbíny a kluky ne, ale těch mám taky dost. A kluci se vám líbí, co vypadá jako Ken? Ne. Ne? Ne. Jaký se vám líbí? Překvapivě se mi Ken líbí, tak... A co, jaký chlapi se vám líbí? O fyzický stránce nebo po duševní. Jak chcete? Dobře, jak začneme fyzickou stránkou? Začneme fyzickou a pak půjdeme na duševní. OK, jak když jsme u toho vzhledu. Fyzickou. Už jsme u toho vzhledu, dobře, tak. Měl by být vysoký, svalnatý. No. Svalnatý, jo? No, potom takový dvě, a potom jsou tam takový dvě kritéria. Musí mít vousy, jinak prostě cesto vlak nejede. Musí mít vousy. No tak se může nalepit, ne? No tak to taky může, no. No tak a jestli taky lepíte řasy, no tak jo, tak jako... proti gustu. No a potom musí mít, proto musí být ještě, nesmí být vydepilovaný, musí mít ochlupenou hruď, musí to být muž. Nesmí být vydepilovaný, jo? Právě, že to je takový to kenovský, takový to zženštělý a to se mi nelíbí. No a po té duševní stránce, tak musí být inteligentní. No, bodek. Musí si... Co byste to... nechtěla kreténa, že jo? Fousatý no, kreten, co s ním? Tak když už se říká o Barbie, že jsou hloupé, tak aspoň ten chlap to musí dohnat. No. Jo, jo. Čili nějaký fousatý, inteligentní. Inteligentní, oduševnělý, my jsme u té duše. Musí být hodný, musí být vtipný, nesmím se s ním nudit. A musí si za něčím mít nějaký cíl a nejlépe, aby měl taky nějak aspoň trochu umělecky zaměřený. Třeba bude chytrý fousač, co si doma kreslí? No, a proč ne? No a no, aby vás to uspokojilo, abyste pak neřekla, já chtěla zpěváka pop music slavnýho. Že jo, tam bude nějaký si doma kreslit kytičky a tak, bude fousatý jak blázen. Tak mně se líbí i kreslení kytiček i zpívání. No ne, on, že se vám líbí to, i to chápu, ale on třeba bude jenom kreslit, že jo. Ale na druhou stranu bude chytrej, bude velmi mužný, plno chlupů všude. Říkám, všude nemusí, všude zase ne. Všude ne? Ne, všude ne. Šeli jenom na ksichtě a na hrudi. Trochu na rukách a na nohách. Trochu na rukách. To jsou kritéria, co? Čili vy řeknete, to je moc. Ne, já většinou spíš říkala, že to je málo. Vy chcete hodně huňáče? A to zase ne. Třeba mi přijde nechutný, když má chlap chlupatý záda. To, jako to se mi zase neví. Já vím, ale to se zjistí až na poslední chvíli, víš. Případ, kdybych právě řekla, to je moc. Dobře, no ale tak nemáte asi představu, že mu řeknete, svíkni se, otoč se, asi pojám na záda. Dobře, tak poprvé bych to přežila, pak bych mu to řekla. No, počkejte, myslíte si, že vás to uživí, že budete Barbie? Tak už teď mi chodí hodně zakázek. Já myslím, že právě, že to vydělává hodně a právě ty světové vydělávají opravdu hodně peněz, díky reklamám a focení. Jo. No a pak je teda tahle Bimbo Barbie, no, to je, když už je starší. O těch mluvím právě, spíš o těch Bimbo Barbie. No a potom po téhle Bimbo Barbie už fázi... Není, to už není asi nic. To už je mimozemšťan. Asi. Asi. Ale tak to taky může být výnosný, protože těch taky moc nebude. No, pozor. Teď v Americe právě jsem četla, že jeden muž se nechává předělat na mimozemšťana a nechává si odebrat i genitálie a bradavky. Nechává si odebrat genitálie. Protože chce být vyloženě mimozemšťan. Jo. A prosím vás, nevíte... Já myslím, že jsem na tom ještě dobře. Jo, a on si to nechá odebrat a kam to dá, nevíte? Tak já ho neznám, takže asi mě do ložnice sebou nepovede, aby mi ukázal sklenici, potom to asi ne, no. Jo, vy myslíte, že by měl v ložnici sklenici vzpomínkovou? Tak já plánuji, já myslím, že jestli už není nějaká burza s orgánama, jako... Teď to bez ní bizarně, ale já plánuji mít žebra ve sklenici na památku. Vy budete mít žebra ve sklenici? Jako doma? No, jako doma. To jsem zvědavej na to chytrýho kreslíře. Tak samozřejmě musí být i jako, musí se mu i tohle Bimbo Barbie styl líbit, tomu mýmu muži. Jo. Protože jako jinak by to asi nešlo, no. Znáte to, chlap se ožere a ty žebra osmahne potom. Gabriela Jiráčková! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. A těším se s vámi na shledanou za týden, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.